Praha je hlavní město České republiky, současně je největší město České republiky a 15. největší město Evropské unie. Praha je rozdělena na 22 obvodů číslovaných od 1 do 22. Tyto části se dále dělí na další části již s názvy. Nejznámější dominantou Prahy je Pražský hrad. Na Pražském hradě sídlí prezident republiky. V centru starého města pražského na Staroměstském náměstí se nachází Pražský orloj. Pražský orloj je součástí Staroměstské radnice. Na orloji se každou hodinu návštěvníkům naskytne podívaná, kdy se orloj rozezní a v oknech orloje se vystřídá 12 apoštolů. Karlův most vedoucí přes Vltavu nechal postavit Karel IV. Na Karlově mostě stojí 30 barokních soch. Most je 515 metrů dlouhý a v nejširším bodě 9,5 metru široký. V Praze funguje městská hromadná doprava. Jízdenku lze koupit s určitou časovou platností. Do Prahy se dostanete pomocí autobusů, vlaků a letadel. Jízdné po Praze pro dospělého na 30 minut vyjde na 24 korun českých, pro dítě 12 korun českých. 90-minutová jízdenka vyjde dospělého na 32 korun českých a dítě opět za polovinu, tedy 16 korun českých. Jednodenní jízdenka vyjde dospělého člověka na 110 korun českých, dítě i zde má 50% slevu, zaplatí tedy 55 korun českých. Třídenní jízdenku již děti zlevněnou nemají, vyjde jak dospělého, tak děti na 310 korun českých. Městská hromadná doprava zahrnuje pozemní dopravu po městě formou trolejbusů, autobusů a tramvají. Zahrnuje také metro. Pražské metro jezdí po 3 trasách A, B a C. Po Praze se můžete dopravovat pomocí taxislužeb. Průměrná cena účtovaná za nastoupení je 37 korun českých a za ujetý kilometr 24 korun českých. V České republice fungují 3 hlavní vlakoví dopravci. České dráhy provozují nejvíce vlaků. Jízdenky lze zakoupit ve stanici nebo ve vlaku. Ve vlaku je jízdné s přirážkou. Většina spojů jsou vlaky bez nutné rezervace. RegioJet provozuje spoje mezi všemi většími městy. Jízdné lze koupit na vybraných nádražích, internetu nebo pomocí SMS. Leo Express jezdí mezi většími městy a jízdenky lze koupit ve stanici. V Praze se nachází letiště Václava Havla.